dnes už víme, kam vyústila rasová politika v době druhé světové války ve vztahu k Romům. Víme však také, jaké byly její počátky, v jaké atmosféře se realizovala a s jakým přijetím se setkala. Pro načrtnutí celého tragického příběhu je třeba začít už v poklidné atmosféře první Československé republiky. Po bezzubé snaze rakouského mocnářství o zmenšení cikánské trýzně nesystémovým vyháněním cizích kočovníků přistoupila mladá republika k problému z hlediska právního. Po vzoru francouzském a bavorském přijala v roce 1927 zákon o potulných cikánech. Ten v žádném případě neměl v úmyslu likvidovat kočování, ale spíš ho dostat pod nějakou kontrolu z hlediska státu, úřední a četnickou kontrolu. Součástí toho zákona, nebo jeho jednou z hlavních částí, bylo také vydávání speciálních průkazů totožnosti pro potulné cikány na 14 let věku, takzvané cikánské legitimace. Ovšem v praxi došlo k tomu, že tyto legitimace pak dostalo mnohem více Romů, nejenom těch takzvaných potulných, ale i těch Romů, kteří se narodili jako usedlí a jako usedlí zemřeli, ale žili bohužel ve svých koloniích, ve svých osadách, které byly mimo obce, a pokud obec neuznala domovské právo těchto lidí, pak byli považováni za bezdomovce a jako takový měli také cikánské legitimace. Ovšem ani tento zákon nemohl zabránit infiltraci Romů prchajících k nám z nacistického Německa anebo potom už z odtržených Sudet. Zvýšení počtu Romů bezdomova prohloubilo existující proticikánskou averzi a volalo se po radikální změně, jiné než byl zákon o potulných cikánech. Vláda druhé republiky se vážně zabývala myšlenkou nucené táborové koncentrace cikánů. 2. března 1939 vydala pak nařízení o kárných pracovních táborech. Protektorátní vláda toto nařízení jen převzala pozměňovacím nařízením. Samostatná Slovenská republika byla vyhlášena 14. března 1939 a o den později došlo k okupaci českých zemí a 16. března byl oficiálně vyhlášen také protektorát Böhmen und Mähren. Obecná politika obou politických útvarů, ale i ve vztahu k námi sledované romské menšině se lišila někdy výrazně, ale cíl mohl být stejný. A zřejmě byl. Po vzniku protektorátu byly návrhy radikálních změn vzhledem k cikánům načas odloženy do doby, než byly získány zkušenosti z táborové koncentrace cikánů v Německu. V protektorátu se totiž postupně přibírala všechna zásadní proticikánská nařízení z Německa a někdy doslova ve stejném znění německém původním. Rasový základ postupu vůči cikánům nebyl hned od počátku zřejmý. Otázka cikánů byla zprvu řešena pod rouškou boje proti takzvaným asociálům. Prvním z těch nařízení byl 30. listopadu 1939 zákaz kočování s tím, že do konce ledna následujícího roku měli být všichni usazeni. A kdo by se neusadil, tak ten měl být právě zařazen do nově tvořených kárných pracovních táborů, které byly potom otevřeny v srpnu roku 1940. Tisk v roce 1940 přinášel ale také zajímavé články. Bylo vidět, že Romové se té usazovací povinnosti podrobili velmi dobře. Problémy naopak dělali obce, protože nestály o nové vlastně cikánské usedlíky, takže se jich snažili zbavit. Ale články vycházely třeba s takovýmito titulky. Cikáni dovedou pracovat. Dobré zkušenosti s usídlováním cikánů. A velmi zajímavý článek přinášel v roce 40 přinesl časopis Bezpečnostní služba a byl to článek Františka Štampacha, jinak známého také publicisty, autora knihy Dítě nad propastí, který se vlastně otázce i romské nebo tehdy cikánské věnoval a byl to tedy poměrně vzdělaný pedagog, ale ten řekl něco, co platí i dneska, napsal. Vysvětluje, že klíč ke zločinnosti cikánů mají obce. Odmítá návrhy sterilizace cikánů jako neopodstatněné, protože, a zde už cituji, cikáni zařazení do poctivé práce a do služby pro obec vyrostou v pozitivní složku a jejich kladné vlohy, jichž je dost, se uplatní ve službě celku. Pracující cikáni se osvědčili a osvědčují jako sociální skupina. Opakujeme, klíč ke zločinnosti v obci, kde cikáni byli přijati v obecní společenství, mají obce sami. Konec citace.
Kárné pracovní tábory byly otevřeny 10. srpna 1940, jak už jsem řekla, a neřekla jsem ale, že byly otevřeny na území protektorátu na dvou místech. Pro oblast Čech to byla malá vesnička Lety u města Písek a pro oblast Moravy to byla malinká vesnička Hodonín, nikoli to město Hodonín, malinká vesnička na Blanensku Hodonín poblíž města Kunštát. Ty kárné pracovní tábory nebyly určeny výhradně Romům. Jak jsem naznačila, byly určeny asociálům. Mezi těmi byly Romové vlastně zařazováni, ale v těch kárných pracovních táborech tvořili Romové asi jen 10 až 25% z celkového počtu káranců. Co je potom důležité, a to srovnám asi za chvíli, že režim v těch kárných pracovních táborech byl oproti dalším etapám, zejména té etapě cikánského tábora, která potom byla na tomto místě, místo kárných pracovních táborů otevřena, tak ten režim i podmínky života byly jiné. Ovšem postupně v protektorátu docházelo ke zpřísňování a vlastně k odhalování toho skutečně původně zamýšleného rasového základu postupu proti cikánům. A tak už na jaře roku 1942 vešlo v platnost nařízení o preventivním potírání zločinnosti. To stejné vyšlo v Německu už v roce 1937. Postihovalo zase především asociály, ale mezi nimi byly už poprvé výslovně uvedeni cikáni a osoby po cikánsku žijící. Nově toto nařízení zavádělo takzvanou preventivní policejní vazbu a ta byla pro osoby ohrožující veřejnost svým uvozovkách asociálním chováním, ale ta asociálnost byla chápána mnohem šířeji, než chápeme to slovo dnes. Za asociální chování mohlo být pokládáno jen dočasné opuštění místa pobytu, třeba za účelem návštěvy příbuzných. Preventivní vazba se vykonávala jednak v donucovacích pracovnách, ale také ve sběrných táborech, na které byly změněny kárné pracovní tábory. Byla to však pouze toto změna formální, pouze vlastně v tom názvu. Jinak zůstávalo stejné to, že v těch kárných i sběrných táborech byly vězněni pouze dospělí muži, tedy nad 18 let věku, muži takzvaně práce se štítící, kteří nemohli doložit řádný zdroj své obživy, ale museli to být muži schopní 100% pracovního výkonu, čili zdraví. Pokud někdo tam ochořel, tak byl zpravidla propouštěn do domácí péče. Podstata byla také v tom, že v těch kárných pracovních táborech i ve sběrných byli ti vězni drženi v podstatě na omezenou dobu nebo na přesně vymezenou dobu. Většinou to bylo 3 až 6 měsíců. V průběhu věznění mohla se ta délka prodloužit ze 3 na 6 měsíců, ale nebylo to takové to, že nevěděli nikdy, kdy to skončí, tak jak to bylo potom v etapě cikánského tábora. Takže to byl velký rozdíl. Ovšem nastává další zpřísnění, a to v červnu 1942. Tehdy už došlo k začlenění protektorátních úřadů do systému okupantů. Prvním krokem nově reformovaných úřadů bylo 10. července 1942 vydání zcela zásadního rozkazu. A byl to rozkaz o potírání cikánského zlořádu. Zde už se jasně mluvilo o tom, proti komu je to nařízení určeno. To stejné nařízení vyšlo v Německu už v prosinci 1938, čili o 4 roky dříve. Tímto nařízením se nastupuje otevřeně rasistická proticikánská politika. Nařízení upravuje cikánskou otázku aus dem Wesen der Rasse, tedy na základě rasy. A prvním krokem tady toho nařízení byl Tag der Erfassung der Zigeuner, tedy den evidence cikánů, který měl evidovat velmi důkladně a pečlivě všechny cikány a cikánské míšence, tedy nikoli už na základě nějaké jejich případné asociálnosti nebo třeba toho, že by neměli pracovní poměr, ale pouze na základě rasy. Ten den evidence cikánů proběhl 2. srpna 1942, a v tento den také byly otevřeny cikánské tábory na známých místech v Letech a Hodoníně. Tyto tábory už byly rodinné, to znamená, že kdo do nich byl zařazen nebo měl být zařazen, tak tam byl zařazen s celou svojí rodinou. Při tom soupisu byla cikánská populace rozdělena vlastně jakoby do dvou částí. Menší část tvořili právě ti, kteří splňovali podmínky uvalení tzv.
preventivní policejní vazby. To mohli být buď lidé, kteří už byli trestaní, hazardní hráči, anebo ti, kteří mohli ohrozit veřejnost a sociálním chováním. Čili ten výklad byl poměrně dost volný a v podstatě tedy i ti Romové, kteří se mohli považovat za problémové, takzvaně v obci, tak do těchto táborů byli zařazeni, ale jak už jsem řekla, s celou svojí rodinou, čili včetně žen, dětí, jakkoliv nemocných nebo starých lidí. A ta druhá větší skupina, která byla podchycena při evidenci, to byli Romové takzvaně bezproblémoví, kteří se usadili, nekočovali, měli třeba práci, nečinili žádný problém. Tito Romové se domnívali, že jim žádné nebezpečí nehrozí a že budou tedy ponecháni na svobodě. Oni ovšem na svobodě zůstat mohli, ale nesměli se vzdalovat ze svého trvalého bydliště, jinak jim bylo pohroženo také tím, že budou uvězněni. Takže to mohlo být takové varování, ale nemůžeme si tu dobu představit, takže to většinu těch lidí prostě nevarovalo. Rasový motiv nového nařízení už se nezastíral. Postupovalo to dál. 10. října 1942 mělo dojít k výměně průkazu totožnosti takzvaně z rasově biologického hlediska. A to znamenalo, že na příště pro všechny cikány měla být jediným průkazem totožnosti už cikánská legitimace. Ta cikánská legitimace byla pro ty Romy v podstatě něco jako lidově řečeno průkaz zločince, byly tam otisky prstů a prostě tímto průkazem oni byli viditelně odděleni od zbytku společnosti a už vlastně od dob toho zákona z roku 27 se snažili těchto průkazů Romové zbavit, aby nebyly vlastně takto veřejně označení. To se jim poměrně nedařilo a teď tedy od toho října 42 už ani neměli šanci, protože ty průkazy prostě museli dostat všichni z toho rasově biologického hlediska. Cikánské tábory v Letech a Hodoníně oproti kárným pracovním táborům, když bychom zdůraznili velmi zjednodušeně, v čem byl podstatný rozdíl, kromě ještě toho, že tam tedy byly vězněni nikoli pouze dospělí muži, ale celé ty rodiny, tak byl především v tom, že v podstatě už hned po otevření, což bylo toho 2. srpna 42, během prvních dvou týdnů byla kapacita těch táborů velmi hrubě na obou místech překročena. Tam byla kapacita 200 až 300 míst a už vlastně druhý týden v těch táborech bylo kolem 1200 vězňů, takže byla velice překročena, potom ještě narostla. Hodonínem prošlo 1396 Romů a v Letech 1309, tak to bylo poměrně srovnatelné. Ti lidé neměli kde bydlet, takže je vlastně personál toho tábora potom nechával bydlet i v těch vozech, kterých přijeli, nebo některým byly postaveny tam stany, prostě ve velmi provizorních podmínkách. Tady tento moment, ale potom i to, že ti lidé zaprvé vlastně ty životní podmínky byly těžké i v tom, že měli tady velmi špatnou stravu. V Letech se prokázalo kupčení personálu s příděly stravy pro Romy, byl z toho i soudní proces, který ale nakonec stejně nedopadl. V Hodoníně to takto až k soudu nedospělo, nicméně ve vzpomínkách pamětníků, zejména neromských obyvatel okolní obce a těch dodavatelů potravin do tábora, my máme teda v podstatě dosti jasně řečeno, že tam taky docházelo teda ke srovnatelnému kupčení s těmi dodávkami masa a dalších potravin do tábora, takže ti vězňové nedostávali ty svoje příděly. Navíc tam byla ta hrozná přelidněnost, která samozřejmě působila, velice zhoršovala tu kvalitu života. Dále na obou místech byl nedostatek vody. Jednak pitné, ale i vůbec vody k mytí, čili na běžnou hygienu. Ti Romové tam v podstatě nemohli dodržovat ani základy hygieny, takže velmi brzy na obou místech došlo k přehmyzení těch vězňů, blechy, vši. A v podstatě už v zimních měsících na přelomu roku 42-43 zase na obou místech zhodně, podle čehož vidíme, že ty podmínky opravdu byly srovnatelné, na obou místech zhodně propukly epidemie tyfu, nejprve břišního, ale potom se přidal, a to je ještě závažnější choroba, tyfus skvrnitý. Takže ti lidé zde začali hynout zejména špatnými podmínkami, samozřejmě nebyli zde ponecháni jen tak, ale museli pracovat. Ta místa byla zvolena vůbec proto, že se zde budovaly úseky dálnice vlastně z Plzně do Moravské Ostravy,
Takže pracovali jednak v kamenolomu, jednak přímo na stavbě silnice a byla to těžká práce. Já přečtu třeba zase nějakou tady ukázku. Ještě tady, když dováželi romské vězně do tábora, vzpomíná pamětník, tam vězněný Rom. Z robotárny nás pak vlakem dopravili do Medvědice a odtud jsme šli pěšky až do cikánského tábora. Tam už nás čekali čeští četníci, žádní SSáci, ale byly to taky pěkné kurvy. Konec citace. Takže tím bych jenom zdůraznila, že ten personál obou táborů byl opravdu plně český, plně v rukou českých četníků, ale samozřejmě pod dozorem protektorátních úřadů a samozřejmě i německé kriminální policie. Takže nebylo možno tam provádět cokoliv by ten personál napadlo, ale byli pod dozorem. A potom pamětníci. Pamětníci Neromové, kteří jako děti sledovali ten tábor zvenku. Cituji. Nejhorší na tom byly ty děti, ty to nevydržely. Ta matka třeba tloukla ten šutr těma paličkama a děcko na zádech. Měli to tady těžký, to je škoda mluvit. Takovej slušnej člověk na to raději nevzpomíná, který má trochu charakter a srdce. A jiný pamětník, cituji. Z té skaly se na ně chodilo dívat celý okolí, vždycky v neděli odpoledne. Akorát jste viděl, jak se to hemží. No představte si, že to bylo dělané na nějakých 300 lidů a bylo jich tam 1500 a jedna studna s pitnou vodou. Víte, oni chodili jeden vedle druhého, i děcka bylo vidět, moc lidů na jednom místě. Mně to připadalo, jako by zavřel ptáky do klece. Konec citace. Takže nakonec ta situace vyvrcholila opravdu propuknutím těch tyfových nákaz a 17. února byly oba tábory uzavřeny v karanténě. Také proto došlo k tomu, že z těchto cikánských táborů byly to potom ke konečnému řešení, tedy do Osvětimi, odsunuti Romové jako poslední. Jako první šli Romové ze Svobody, ti, kteří to právě nečekali, až po nich ti Romové z cikánských táborů. V Letech nepřežilo to věznění 326 Romů a v Hodoníně 207. A ti, kteří přežili a byli dle prováděné selekce uznáni jako rasoví cikáni, tak ti pokračovali hromadným transportem do Osvětimi. Ti, kteří byli uznáni, že nejsou cikáni, a to zase podle antropologických rysů, tak byli propuštěni na svobodu. Ale to dělení probíhalo napříč rodinami, protože víte, že v rodině v podstatě ty geny působí různě, takže napříč rodinami probíhalo prostě to dělení. Ale abych se vrátila k vývoji cikánské otázky v celém protektorátu. To konečné řešení cikánské otázky v protektorátu odstartovalo ale zase nařízení z říše. 16. prosince 1942 Heinrich Himmler vydal rozkaz, který později byl znám jako Auschwitz Erlass, tedy osvětímský výnos, podle kterého zjednodušeně řečeno měli být všichni cikáni a cikánští míšenci nejen z Německa, ale i jemu podřízených zemí odsunuti na jedno místo. A tím místem byl ustanoven osvětímský koncentrační tábor, tedy přesněji Auschwitz, kde v Auschwitz-Birkenau, tedy v původní Březince, byl nově vytvořen cikánský rodinný lágr. 26. února 1943 tam přijal první transport Romů z Německa, tedy Sintů, a od března roku 1943 začaly transporty, hromadné transporty Romů z protektorátu. První tam dorazil 7. března 1943, ten byl vypravený z Brna a následovaly ještě v březnu tři další transporty a v průběhu toho roku další hromadné transporty, které odsunuli naprostou většinu Romů z protektorátu, tedy i těch, kteří do té doby si mysleli, že jim nebezpečí nehrozí. Přečtu zase vzpomínku pamětnice Romky, která právě žila se svojí rodinou velmi integrovaným životem. Cituji. Četníci z Kunovic s náma neměli žádné problémy. My jsme nebyli ani trestaní. My jsme se s všetskýma normálně kamarádili. Jenomže když brali Židy, byli ve městě řeči, že aj cikáni půjdou pryč. Pravda, my jsme vždycky pracovali, tak četníci říkávali, že nás se to netýká, že žijeme normálně a že jsme domácí. Tak my jsme jaksi žili klidně. Bohužel nebyla to pravda. A další taková pamětnice, ta žila nedaleko Brna. Nás měli lidé rádi. Já nevím, nás lidé neodstrkovali. Nikdy. Kolik bylo plesů, na každý jsem měla pozvánku. A všude jsem byla v kole. Mě měli lidé strašně rádi.
To je Růžena Danielová, mimochodem později teda známá pamětnice, jedna, která jí v Osvětimi zahynulo všech jejich 5 dětí i manžel, a ona se vrátila sama. Ale díky téhle pamětnici se podařilo zachránit píseň, kterou si Romové z protektorátu zpívali v Osvětimi, a je to píseň Auschwitzáte Hiker Báro. A tu píseň zaznamenal od Růženy Danielové známý v Česku etnolog Dušan Holý, taky zpěvák. A Dušan Holý společně s historikem Ctiborem Nečasem napsali dodnes velmi působivou knihu Žalující píseň právě o příběhu Růženy Danielové. V Osvětimi už to potom tedy v Auschwitz-Birkenau, kde tedy byl cikánský lágr v úseku B2E, to potom bylo velmi těžké a smutné zároveň. Romové zde hynuli také ještě nesrovnatelně horšími podmínkami, než byli v hodonínském a leckém cikánském táboře. To zase pamětníci, opravdu ti, kteří toto přežili a byli na obou místech, zdůrazňují, že to, co zažili v Osvětimi, se nedalo srovnat s protektorátními cikánskými tábory, těmi otřesnými podmínkami. V podstatě už v létě roku 1943 bylo určeno, že cikánský lágr v Osvětimi bude zlikvidován, že práceschopní vězňové budou odesláni do koncentračních táborů v německém vnitrozemí, a tak to bylo. Muži byli odesláni do Buchenwaldu, ženy do Ravensbrücku. A potom ale ti, kteří zbývali, a to byli zejména staří lidé, ženy s malými dětmi nebo nemocní Romové, byli v noci z 2. na 3. srpna roku 1944 v průběhu této jediné noci splynování. A tak zahynulo celkem asi 3000 Romů. Ovšem celkem v tom cikánském lágru v Osvětimi bylo vězněno přes 22 tisíc Romů z celé Evropy, a až 20 tisíc Romů zde svůj život taky ukončilo. Romové z protektorátu byli druhou nejpočetnější skupinou Romů v cikánském lágru. A abych to zhrnula, po válce se vlastně do českých zemí vrátilo z koncentračních táborů maximálně do 600 Romů, kteří přežili věznění. Ta nejpřesnější evidence Romů v protektorátu, která byla v tom srpnu 42, tehdy napočítala asi kolem 6,5 tisíce Romů. Takže podle toho je vidět, že vlastně naprostá většina těch původních českých, moravských Romů a Sintů, německých Romů, kteří také u nás žili, zejména v tom pohraničí německém, tak byla vyvražděna. Takže vlastně 90% z těch původních Romů bylo vyvražděno. Nyní bych se dostala aspoň krátce na Slovensko. Na rozdíl od protektorátu na Slovensku nedošlo ke genocidě Romů. Také zde se však Romové vedle Židů stali terčem diskriminace a pronásledování. Jejich konečné řešení bylo připravováno. Důvodem, proč se na Slovensku tak dlouho odkládalo, mohl být jejich relativně vysoký počet, odhaduje se až na 100 000 osob. A také usedlí Romové měli ve slovenské společnosti své místo. Zejména na venkově se s nimi počítalo jako s levnou pracovní silou. Proč byla židovské otázce dána přednost před cikánskou, má však zřejmě pragmatičtější důvody. Osud Židů byl prostě otázkou lukrativní. Jak to potom probíhalo vlastně s Romy na Slovensku? Velmi brzy sledujeme snahy o trvalé usazení. V roce 1939 byla provedena revize domovské příslušnosti všech cikánů. Vyhláška ministerstva vnitra o úpravě některých poměrů cikánů z dubna 1941 definitivně zrušila Romům kočovnické listy, jejich držitele zavazovala k odprodání svých vozů a tažních zvířat a vykazovala je do domovských obcí, kde měli být postaveni pod policejní dozor. Dále sledujeme snahy o izolaci. Došlo k vyloučení z občanské společnosti. 25. září 1939 vstoupil v platnost zákon o státním občanství, který občany slovenského státu dělil do dvou kategorií, na státní občany a cizí živly. Cizími živly se rozuměli všichni Romové, kteří kočovali, kteří byli zaměstnáni pouze příležitostně, a všichni, kteří mezi sebou hovořili romsky. Cizím živlům nepřislušela žádná veřejná a politická práva, byli vyloučeni ze slovenské občanské společnosti. Také byly pozorovatelné už v této době snahy o vyloučení z armády. Na základě branného zákona z ledna 40 byli Židé a cikáni vyloučeni z prezenční vojenské služby.
Namísto branné povinnosti pak vojáci cikánského a židovského původu vykonávali aktivní vojenskou službu ve zvláštních pracovních jednotkách. Výjimku z vyloučení z branné povinnosti tvořili pouze romští hudebníci, kteří ovládali znalost not. Ti pak působili ve vojenských hudbách. Namísto branné výchovy byla pro Židy a Romy zavedena náhradní pracovní povinnost. Někteří Romové však byli nadále povoláváni k výkonu vojenské služby v armádě a bojovali v jednotkách slovenské armády na východní frontě. Odtud také řada z nich přeběhla a později vstoupila do československých jednotek v Sovětském svazu. Odsunutí z obcí. Obydlí Romů měla být odstraněna z blízkosti veřejných cest. Poprvé avšak nepříliš úspěšně o to usilovala vyhláška ministerstva vnitra o úpravě některých poměrů cikánů z dubna 1941. Podruhé již úspěšně vyhláška ministerstva vnitra z července 1943. A tady si dovolím zase citovat jednoho romského pamětníka, který toto zažil a jak to vnímal. Cituji. A pak už jim to nestačilo. Přišli a vlastníma rukama jsme si museli rozkopat domky. Na to člověk nikdy nezapomene. Potom nás na vozek vyvezli z vesnice pryč, 3 kilometry daleko, pod les. Tam nás nechali jen tak, pod holým nebem, a dělejte si, co chcete. Docházelo také k omezení územního pohybu, docházelo k zákazům vstupu do vesnic a měst. Městské úřady vydávaly vyhlášky, které Romům zakazovaly nebo omezovaly jejich volný pohyb. Porušení se trestalo ostříháním vlasů, bitím, případně odvodem do pracovního útvaru. Když začátkem roku 1944 vypukla na území Šarišsko-Zemplínské župy epidemie skvrnitého tyfu, bylo Romům zakázáno cestovat veřejnými dopravními prostředky. A tady cituji zase romského pamětníka. Za slovenského státu neměli Romové žádnou úctu, nesměli smě chodit do města, nebylo dovoleno chodit nikam. Koho chytli, toho ostříhali. Četník vzal nůžky a vystříhal ti na hlavě takový křížek. Starým mužským stříhali i vousy. Konec citace. Dále sledujeme snahy o využití pracovního potenciálu. Od jara 1941 začaly na Slovensku vznikat pracovní střediska pro Židy a pracovní útvary pro árijské asociály takzvaně. V létě roku 1942 začalo na východním Slovensku fungovat hned několik pracovních útvarů pro asociály se společnou správou v Hanušovcích nad Topľou a většinu internovaných tvořili právě Romové. Zařazenci se podíleli na dokončování strategicky důležité železniční tratě Prešov-Strážské. Zajištěnci vykonávali fyzicky velmi namáhavou práci, ale dostávali neuměrně malé příděly stravy, bydleli v nevyhovujících podmínkách, táborové baráky byly zamořeny hmyzem. Pracovní útvary v Dubnici nad Váhom, dále útvar v Revuci a v Ilavě měly dlouhodobý charakter. Snahy o koncentrační Romů a tzv. Konečné řešení cikánské otázky. V lednu 1944 ministerstvo vnitra pověřilo župana Šarišsko-Zemplínské župy, ta měla největší počet Romů, Dudáše, pověřila návrhem na vypracování řešení cikánské otázky. V červnu 1944 Dudáš zhodnotil dosavadní postup slovenského státu vůči cikánům jako dobrou přípravu pro konečné radikální řešení, spočívající v koncentraci veškerého cikánského živlu v uvozovkách. Za tímto účelem byl k 2. listopadu 1944 přeměněn původně pracovní tábor v Dubnici nad Váhom na zajišťovací tábor pro cikány, kam již byly sváženy celé romské rodiny. Původní kapacita 300 osob byla více než dvojnásobně překročena, v důsledku čehož byl tábor zcela zamořen hmyzem a již koncem roku 1944 propukla v táboře epidemie skvrnitého tyfu. Vězňové nakažení tyfem byli koncem února roku 1945 nedaleko tábora zastřeleni. A jak to bylo poté, když vstoupila německá vojska na Slovensko? Po porážce Slovenského národního povstání zbytek Slovenska se podrobil německé okupaci vojsky Wehrmachtu, SS a bezpečnostních složek. Ty pak realizovaly teroristické akce namířené proti domácím obyvatelům za pomoc povstání a proti partizánům. Německé jednotky úzce spolupracovaly s linkovou gardou, která převzala úkoly policie a četnictva a jejimi pohotovostními oddíly. Teroristické akce se dotkly také romských obyvatel, ať už pro jejich skutečnou či domnělou spolupráci s partizány.
Od podzimu roku 44 do jara roku 45 docházelo k častým přepadům romských osad, které byly vypalovány a jejich obyvatelé byli buď přímo na místě, nebo na popravišti likvidováni. Celkově se počty romských obětí na Slovensku odhadují na 1000 lidí a možno zmínit, že Romové byli hromadně popraveni v těchto obcích. Kremnička, Německá nad Hronom, z obce pod Kryváň byli zavražděni v Kováčově. Na popravišti v Krupině byli zase popraveni Romové z obce Čolovec a Sása, na židovském hřbitově ve Zvoleně muži z Dětvy, jak už zde bylo i zmíněno, a také muži z Důbrav u Dětvy, Žiar nad Hronom, osada Polomka, obec Slatina, osada v obci Pohorelá, Tisovec, Čierny Bal a další. A ještě krátkou vzpomínku gardisty, která byla zachycená v roce 58, jak toto vyvražďování probíhalo. Vraždění zatknutých osob židovského a cigánského původu začalo a proběhalo tak, že postupně každý zajistěný musel si zo zeme stát, klaknout si na okraj okopu, nač Němec Novotný každému střelil z automatu dávku do tyla, pričom každý střelený padal do okopu. Takto proběhalo vraždění všetkých zatknutých osob. Konec citace. A já se na závěr vrátím do naší současné reality ukázkou z internetové diskuse. Jistý Čochtan píše, racionálně myslící lidi cikánský holokaust berou se stejnými emocemi jako holokaust slavníkovců. A dále cituji, komu vlastně schází cikáni? V tom je jádro pudla. Cikáni nejsou v uvozovkách naši, jsou cizí. A proto nás jejich smrt zrušuje stejně jako smrt amazonských indiánů. Konec citace. K tomu dodávám já, většina z rodin těch českých, moravských i slovenských Romů, kteří nepřežili druhou světovou válku, žila v prostoru Československa více než 2 století, někteří i déle. Děkuji.